Tejnok, ahoj, pojď. Nahoru. Tak. Tam další čeká, nikdo ho nehladí. Pojď. Ahoj. Ahoj. A ty jsi malinka. Jej. Malinký. Tak. Pojď nahoru. Tak, už je tady. Kuky, kuky. No, tak. A ty tež, pojď nahoru. Nechají se. Můžeš jim aj jídlo koupit a můžeš je aj krmit. A... Tam na pokladně se kupuje a můžeš je krmit. Budou nažrané večer. Kuk. Kuk, kuk, kuk. Pojď ke mně. Ahoj. Tak, ty jsi hodná. Ty jsi krásný. Joj, ahoj. No nádherná jsi, nádherný, tak. Malinký. Malinký.